Valtice, německy Felsberg, obývali do roku 1945 obyvatelé německé národnosti a na zámku sídlil rod Lichtensteinů. Posvěcení kostela slavili jinak, takže hody, jak je známe na Moravě dnes, zde nebyly tradicí. To ale napravila Valtická krojovaná společnost, která letos pořádá již 19. Valtické krojované hody. Tady tato tradice ve Valticích započala někdy kolem koncem 90. let. Byla to, dá se říct, tradice nová, protože Valtice historicky patří do Dolního Rakouska, byly připojeny až v roce 1920, takže ta tradice tady nebyla utvořena. No a sešla se tady parta dobrých, nadšených mladých lidí, založili krojovou chasu, no a první hody proběhly do roku 1997. No a od té doby tady tyto hody jsou každým rokem, vždy druhý víkend v srpnu. Pořádat průvod městem a celodenní i večerní zábavu není jenom tak. Je samozřejmě potřeba získat povolení města, které se při hodech tradičně získává přímo od starosty v podobě takzvaného hodového práva. Po získání práva mohli oslavy vypuknout. V sobotu proběhlo předávání hodového práva u mě doma před domem starosty, kdy jsem předal symbolické hodové právo. Předal jsem vládu nad městem symbolickou, povolil jsem hodové chase, aby mohla provést krojový průvod městem a stejně tak krojovou zábavu. Program byl nabitý. Mája se postavila už v pátek a hody začaly v sobotu ráno průvodem šohajů, kteří zvali na náměstí. Následovala odpolední a večerní zábava až do 2 hodin ráno. V neděli proběhla dopoledne tradiční hodová mše svatá a po obědě se krojovaní sešli u domova seniorů, odkud šli průvodem pro stárky a zpět na náměstí, kde proběhla finální večerní zábava. Pro návštěvníky folklorně nejzajímavější je asi právě dnešek neděle, kdy teda probíhá vyzývání stárek a volba stárky na další rok, předávání dívčího práva, ale lukrativní a optimální je zase pro ně návštěvně ta sobota, protože v neděli hodně turistů odjíždí z Valtic domů. S organizací valtických hodů má krojovaná společnost každý rok spousty práce. U nás jsou hody sobota, neděle, ale vlastně už týden dopředu se jede pro májky a pak další týden, když už jsou ty hody v tom týdnu, tak už to začíná ve čtvrtek, kdy se jede pro velkou máju a v pátek se ty hody chystají. A to už je pak člověk v podstatě non-stop od rána do večera na nohách. A pak ještě v pondělí, kdy vlastně musíme uklidit. No, máme tady takovou jinačí situaci oproti jiným vesnicím a městům, že pořádáme hody na náměstí, kde vlastně nemáme zázemí, jak jinde mají taneční placi, kde mají i máju, ale musíme si tam všechno nachystat, musíme si postavit pódium, stán a to přináší daleko víc starostí a délka organizačních prací a tak podobně. Páni muzikanti, úrati! Ke krojovaným hodům jednoznačně patří mája. Tu valtická chasa přivezla a nachystala už v týdnu před hodovým víkendem. Mája se přivezla už ve čtvrtek na 3 kusy ze 3 stromů, je dělaná, rapantovaná. Ve čtvrtek se ohoblovala, ostrouhala, spojila a v pátek se ve 4 hodiny podle programu hodového postavila. Jo, a jak je třeba vysoká, víte to přesně, máte to nějak změřené? Úplně přesně to změřené nemáme, je to zhruba odkrokované a má něco kolem 30 metrů. Počasí na to, že je srpen, bylo přes týden chladné a deštivé. Naštěstí se na víkend slunce rozjasnilo a všechno vyšlo podle plánu. Naopak se krojovaným tancovalo ještě lépe než minulý rok, kdy na hody dopadly velké horka. Naštěstí letos vyšlo dobře počasí, takže máme krásně celý víkend docela pod mrakem, ale neprší, není ani horko, ani zima, je to paráda. Valtická krojovaná společnost tak může být hrdá na další skvěle zvládnutou organizaci hodů. Snahu oceňují taky návštěvníci, kterých je každým rokem víc a víc.
Věříme, že to potvrdí i příští rok, kdy nás čeká jubilejní 20. ročník. Já si myslím, že Valtické hody jsou podobně jako další slavnostní hodně navštěvovány a že myslím si ta tendence rostoucí, zvlášť teda v letošním roce pozorujeme velký příliv turistů, takže jsme tomu rádi, že tomu tak je. Shiva!